Chcete zažít Jižní Moravu v plné energii a síle? Nenechte si ujít jakýkoliv podzimní pochod Vinohrady. Třeba zrovna pochod Slováckými Vinohrady, pochod, kde si otužíte zdraví nejzdravějším pohybem chůzí na čerstvém vzduchu a zároveň poznáte krásy Jihomoravského kraje v okolí Dolních Bojanovic, Josefova, Nového Podvorova či Nechor. Jedno malé doporučení. Hulky Nordic Walking tentokrát nechejte doma, neměli byste volnou ruku na držení skleničky s burčákem nebo vínem. Hlavním organizátorem již 44. ročníku pochodu je Klub českých turistů Hodonín ve spolupráci s regionem Podluží, s městem Hodonínem a Českou unií sportu. Je to tradiční pochod Slováckými Vinohrady a má to několik tras. Jednak start je v Hodoníně, druhý start je tady v Bojanovicích. Ta trasa z Hodonína přes ty Bojanovice, Josefov, Podnechory má 16 km. No a z Bojanovic je to o těch 8 km kratší, takže těch 8. Je to koncipováno tak, aby i ti nemístní poznali tady ten náš kraj, Vinohrady, v této sezóně nebo v tomto čase burčák, takže tady vinaři bojanovští jsou na to připraveni, mimo burčáku, vína a podobných produktů, i domácí speciality, počínaje škvárkama a to, co patří tady k Jižní Moravě. No a cíl je tradičně pod Nechorama v Prušánkách, kde zase ti prušáneští vinaři taky se chcou ukázat a je to podobné jak tady. Okolo 2000 účastníků z celé České republiky a dokonce i ze zahraničí jsme potkávali na trasách. Nálada byla vynikající. Dobrý den, můžeme se zeptat, odkud jste přijeli? Samozřejmě, my jsme ze Zlína. A na a na tenhle pochod jezdíme už takový 13. rok. A co vás sem přivádí každoročně? V každém případě kamarádi, to zázemí, atmosféra, prostě chceme si to tady užít a tohle přesně to místo, kde potřebujete být. My to bereme fakt poctivě, jakože fakt prostě stánek od stánečku, ať si to prostě užijeme, pobavíme se, pospíváme si, poslechneme si muziku, husle, cymbál, je to krásné. Jak byl třeba loni předloni covid, tak jsme rádi, že jsme konečně mohli vypadnout někam i do přírody, někam jinam mimo náš okres a kraj, takže si to užíváme vlastně všechno úplně, že můžeme jít kamkoliv chceme, krásné počasí, takže jsme za to rádi. A víno a burčáky jsou tady úplně super. Já jsem tady letos stála poprvé a hrozně si to užívám. Odkud jste zavítali? Z Kysuc, z Ochodnice. Jak jste se dozvěděli o akci putování Slováckými Vinohrady? No, my jsme jako, že taká skupina jako z Ochodnice, je to, ako sa to hovorí, počkaj, jo. No, turistický chodník, akože turisti sú to, akože. No tak my sme šli s nimi, akože sa nám to veľmi páči, je to dobré, sme tu druhýkrát, akože sa nám to tu ľúbi, akože je to tu pekne. Jak ste sa o akcii dozvedeli? No to je z regionu Kysuc. Když to můžete srovnat s akcí na Slovensku, tak v čem je třeba tady tato jiná, nebo když to takhle můžete porovnat? No u nás na Slovensku je jako, že jsou len tě, bývají tě husací hody a také. A tuto je tako, že turistické, jako, že je to také zaujímavé, jako, že se nám to tu líbí. Možná jste postřehli, že z Dolních Bojanovic jsme se přesunuli na trasu přes Josefov. Všude to vonilo domácími specialitami a skvělá nálada se dala krájet. Přijeli jsme z Lančkrouna. Máme tady skvělého kamaráda, přímo místního, a doporučila výborná záležitost. Takže reklama přes přátele funguje? Úplně na 100%. Co vás přitáhlo na takovouhle akci pochod Slováckými Vinohrady? No tak ta pohoda, vínečko, burčák, to prostě je zalitý sluncem. Zorganizované to je perfektně a to vínečko a ten burčák, ta kvalita tady prostě je, takže a ty děvčata v krojích, tak tomu patří. Přátelští lidé, atmosféra, pohostinnost, všechno. Je to výborná psychoterapie, sebepéče a každý, kdo má nějaký chmur nebo něco, by to měl absolvovat.
je to skvělý, mějte se pěkně. Čau. Slavnostně jsme s naší kamerou dorazili až do nádherného prostředí sklípku v Nechorech, kde bylo jedno ze stanovišť na razítka. Na stanovišti v Nechorech máme začátek i konec této akce. Na začátku prodáváme registrační lístek, kde se každý účastník registruje, a na konci průvodu dáváme pamětní list, který mají na památku lidi. Můžou sbírat i razítka nebo i třeba nějaké další věci upomínkové, co si odnesou vlastně jako zážitek tady z té akce? Ano, dostanou průvodní list, na kterém dostávají razítka na kontrolních bodech, a na začátku dostanou ještě v ceně, mají skleničku tomuto výročí. Jak důležitá je to akce, nebo když porovnáte třeba s ostatními akcemi, které pořádáte ve velikosti, jak je důležitá tady ta akce? Asi v našem klubu jedna z nejdůležitějších akcí za rok. Na trase jsme potkávali celé rodiny i s kočárky, s pejsky, děti i seniory, prostě multigenerační akce, a každý si mohl vybrat, co mu sedí. Děvčata, odkud jste přijeli? Z Budišova. Jak dlouhou trasu jste šli? 6 kilometrů. Co nejvíc se vám tady úplně na té trase líbilo? Asi, že jsme se to užili a že tady bylo různý takové zastávky a hezký malování po domech. A jste tady s rodiči nebo s kým jste přišli? Do vás jsem přivedl. Teta, strejda, babička a děda. Přijeli jsme z Brna. Co vás sem přilákalo? To, že vlastně 2 roky jsme na ten pochod nemohli jít kvůli covidu, a my jsme ten pochod chodívali pravidelně. A vede nás sem k tomu to, že je to krásná procházka, prostě spousta lidí, což nám jako nedělá žádný problémy, spousta občerstvení, prostě nálada a atmosféra báječná. Tak co, milí lidé, přesvědčili jsme vás, že na příští rok na tomto pochodu nemůžete chybět?